Hezké dopoledne, 6 minut po půl jedenácté tady na CNN Prima News začínají zprávy plus. Rád, že jste s námi. Prezident Pavel v novoročním projevu znovu vyvolal debatu o přijetí eura. Společná evropská měna je pro něj logickou budoucností i pro Českou republiku. Evropská unie nám dává šanci, jak nejlépe uplatnit náš vliv a prosadit naše zájmy. Spolu s NATO je pro nás zárukou, že má Česká republika silné partnery, o které se může opřít. A taková záruka je dnes nedocenitelná. Právě letos si připomínáme 20. a 25. výročí vstupu do těchto organizací. To nám nabízí příležitost ohlédnout se a zároveň se podívat do budoucna, kterým směrem chceme jít. Je to také příležitost připomenout si závazky, které jsme při vstupu do Aliance a do Unie dobrovolně přijali. Prvním jsou výdaje na obranu země. Ten letos po dlouhé době opět plníme. Druhým je přijetí společné evropské měny. Je na čase, abychom po letech začali dělat konkrétní kroky, které nás k naplnění tohoto závazku dovedou. Přes nekončící diskuze o výhodách a nevýhodách eura pro zemi s otevřenou exportní ekonomikou ležící ve středu Evropy je společná měna logickou budoucností. Jak jsme slyšeli, prezident Petr Pavel vyzval ve svém novoročním projevu k urychlení procesu přijetí eura. Podrobné informace k jeho zavedení teď má kolega Jan Socha. Euro v současné době používá 20 z 27 členských zemí Evropské unie. Evropská měnová unie byla vytvořena na základě smlouvy o Evropské unii, a to 1. ledna 1999. V té době začalo euro využívat bezhotovostním platebním styku celkem 11 zemí. V lednu 2002 se do oběhu dostaly první eurobankovky a mince. Používaly se dva měsíce současně s národními měnami a od 1. března 2002 je euro jedinou měnou v zemích Evropské měnové unie. A jak na tom bylo od roku 2002 euro vůči naší měně? První roky mělo hodnotu kolem 30 korun. Vůbec nejvíce si lidé za euro připlatili v roce 2004, konkrétně v květnu, kdy zároveň Česká republika vstoupila do Evropské unie. Zlom nastal v roce 2009, kdy euro kleslo pod 30 korun. Nyní se pak euro pohybovalo kolem 24 korun. Přijmout euro nebo ne? To už je téma pro mé dva hosty, kterými jsou europoslanec za Piráty Mikuláš Peksa. Hezký den. Dobrý den vám i divákům. A také předseda Svobodných Libor Vondráček. Dobrý den i vám. Děkuji za pozvání. Pane Pekso, začnu u vás. Jak jsme slyšeli úryvek z toho novoročního projevu Petra Pavla, pro někoho možná největším překvapením, že tak napřímo podpořil, aby Česká republika přijala euro. Bylo to i pro vás překvapení? Příjemně mě to potěšilo od prezidenta, zároveň je to velmi logický argument. To euro je vlastně věc, která dlouhodobě pomáhá jak firmám, tak domácnostem vlastně řešit různé problémy, které jsou spojené s tím vyměňováním nebyrokraticky efektivněji. Takže je logické, že k němu různé státy přistupují a je logické, že prezident republiky, který vlastně zodpovídá za to, aby Česká republika plnila své závazky, vyzývá k tomu, abychom ten závazek, který jsme učinili už před 20 lety, také splnili. Říkáte, že vás to potěšilo, tedy nepřekvapilo, je to podle vás logické. Dává to velice smysl. Pane Vondráčku, podle vás dává to smysl? Ne, tak za mě je to bohužel součást salámové metody, jak se přibližujeme k přijetí eura. Je to současně jakási známka tragického selhání ODS, která připouští diskuze o tomto tématu, ačkoliv ještě před několika lety na to měla jednoznačný názor. Dneska už se pomalu pod vlivem svých koaličních partnerů začíná přiklánět k tomu, aby to skutečně téma bylo. Takže mě to mrzí, bohužel se skutečně k tomu přibližujeme. Jednání vlády má v tuto chvíli na pořadu jednání to, abychom se bavili o vstupu do systému ERM2, ale nechci vás opravovat, nicméně jsem zastáncem toho, abychom věci nazývali pravými jmény. Konec konců jsme z pravé části politického spektra a my se tady nebavíme o přijímání eura, to už se přijímá dávno a dokonce od 1.1.2024 lidé, občané, podnikatelé mohou vést účetnictví v eurech, platit mzdy v eurech, mohou i platit daně v eurech, ale bavíme se o zrušení koruny, protože to, o čem se teď bavíme, to je přibližování se k tomu, že naše koruna zanikne, že bude zlikvidována. Přijímat euro a
Můžete to zkusit v různých obchodech platit eurem. Já myslím, že vás nevyženou. A dokonce už od toho 1.1. I pro ty firmy není nutné, aby si vedli vlastně dva účty v různých měnách. Takže v tomto ohledu já vůbec nerozumím tomu, proč zastánci eura tlačí na likvidaci české koruny. Proč jim nestačí to, že tady je konkurenční prostředí pro obě dvě měny. A s tím já jsem spokojen. Já konkurenci i svobodě fandím. Tak určitě víte, co mám na mysli tím přijímáním eura. To, že samozřejmě přejdeme na euro jako jedinou měnu, s čímž by souvisel spousta věcí, ať už by to bylo přeceňování zboží, ať už by to bylo vlastně oceňování veškerých služeb, mest, a tam bude otázka, s jakým kurzem, zdali se bude zaokrouhlovat. Pane Pexo, neobávají se lidé právě tohoto? Já chápu tu obavu, ale my to vlastně řešíme dnes a denně právě kvůli tomu, že ty dvě měny existují vedle sebe. To prostě souvisí s tím, že v podstatě libovolný rozpočet, jaký uděláte, ať už je to právě ve státu, ve firmě nebo kdekoliv jinde, cokoliv tam plánujete, naplánujete v jedné měně, pak se vám ty kurzy vůči sobě posunou a celý ten rozpočet se vám rozsype, veškeré plánování je ztracené a můžete začít vlastně zase odznova. Tohle je strašně neefektivní způsob organizace a je to jedna z věcí, po které právě ti podnikatelé dlouhodobě volají. Jak tady bylo řečeno, já bych očekával ODS, která se dlouhodobě staví, řekněme, na pozici té strany, která jakože podnikatelům vychází vstříc, že právě přesně v tomhle v tom jim tu byrokracii ušetří a konečně nás vlastně tahle otravné byrokracie s vyměňováním jedněch penízků za druhé zbaví. Pane Vondrášku, můžete na to reagovat? Ne, určitě to není pravda. Vy sami máte k dispozici průzkum od agentury STEM. Byl tady několikrát prezentovaný. 82% občanů chce zachovat českou korunu, ne ji zrušit, a 80% podnikatelů také chce zachovat českou korunu. To znamená, je to nepravda, že by podnikatelé chtěli zavádět euro. A jsou to čísla od STEMu, STEM to měří 20 let, dlouhodobě jsou to čísla tady prezentovaná. Pan kolega Farský od vás z koalice, z Pirátů STAN to prezentoval na své akci 17. března, přišel tam pan Buchtík ze STEMu. Lidé nechtějí zavádět euro, podnikatele nechtějí zavádět euro, pouze úzké zájmové skupinky a někteří další, jejichž motivaci nerozumím, chtějí zavádět euro. Tlačí na to za každou cenu, ale lidé to rozhodně nechtějí. A to jsou tvrdá data. Zeptejte se Svazu průmyslu a dopravy, zeptejte se kohokoliv, kdo právě reprezentuje ten český průmysl, a dozvíte se, že to euro chtějí, protože prostě pro ně je to logické a přirozené. Já uznávám, existují zájmové skupiny, typicky směnárníci, kteří euro nechtějí, protože vydělávají na tom, že vyměňují jedny penízky za druhé. Ale co se týče těch ostatních, kteří se od ně tuhle službu musí kupovat, tak ty to samozřejmě. Směnárníků nevím, kolik je v populaci, ale 80% všech podnikatelů. Pevná data, ne, to je STEM, to si můžete prohlídnout. To není nic, co jsem si vycucal z prstu. Jak ale víme, o tom zavedení eura nebudou rozhodovat lidé, nebude se o tom rozhodovat v referendu, bude to politické rozhodnutí. Proč právě ODS teď už je tak svolná? Je to o tom domluvit se v koalici, je to něco za něco? No, ona právě moc svolná není. Oni systematicky vlastně veškerou aktivitu, která by k tomu směřovala, i včetně to brzdí, toho, co slíbili. Ale byli, už právě připouštějí tu možnost. No, to právě by bylo hezké, kdyby to připouštěli, ale oni to právě že nedělají. Ten problém je skutečně v tom, že my musíme splnit nějaké konkrétní kroky, které třeba udělat kvůli tomu, aby se ta ekonomika na euro připravila, typicky právě vstoupit do toho mechanismu směnných kurzů 2. A to je věc, kterou ODS slíbila udělat, protože slíbila splnit maastrichtská kritéria, no a nedělá je. Pane Vondráčku, vstup do toho režimu směnných kurzů, je to na pořadu dne? A pokud by k tomu došlo dnes, bylo by to pro nás výhodné, protože jak víme, kurz eura vůči koruně vlastně roste, pro nás by to bylo teď nevýhodné. To znamená počkat třeba, až se dostaneme třeba opět zase někam k těm 23 korunám, pokud se to tak vůbec dá očekávat v blízké budoucnosti. My už jsme si tady něco jako vstup do ERM2 vyzkoušeli, když byl intervenční režim České národní banky a v podstatě se banka snažila držet ten kurz na nějaké úrovni. Bylo to jako kdybychom vstoupili do ERM2. Pro naši ekonomiku to nebylo nic pěkného. My jsme viděli důsledky, jaké nám to přineslo. Makroekonomická čísla ze všech ostatních zemí ve čtyřech různých argumentech, jestli na to bude čas, rád to řeknu, hovoří proti přijetí eura, proti vstupu do ERM2, a je velká chyba, že skutečně v tomto směru ODS připustila, že do druhého programového prohlášení se dostalo to, že se vytvoří analýza o tom, jestli máme nebo nemáme vstoupit do ERM2. Tím připustila, že se o tom vůbec bude mluvit, že se teďka na vládě o tom bude hlasovat, a to ve stavu, kdy jim bylo zcela jasné, že většina ministrů, členů vlády chce vstoupit do ERM2. To znamená, sami jim nahráli na smeč, dostali to do programového prohlášení, a v tom původním programovém prohlášení, po kterém získala tato vláda důvěru, tak v tom to nebylo. To znamená, je to další
způsob, jak salámovou metodou ty věci přibližovat někam, dál od těch předvolebních slibů, dál od toho původního programového prohlášení. Pane Bexo, vy se usmíváte, můžete reagovat. Já asi oceňuji, že ODS učinila tak demokratický krok, že vůbec umožnila, abychom o tom směli mluvit. To je pokrok. To uznávám. Nicméně, kromě toho, že o tom můžeme mluvit, s tím v podstatě neudělali vůbec nic dalšího. Tam bylo jasně napsáno v rámci programového prohlášení vlády, že máme splnit maastrichtská kritéria, včetně tedy toho, že vstoupíme do ERM 2. Já očekávám, že tedy pan ministr Stanjura dodá, co slíbil, a jak si vstoupíme do ERM 2. Kde to je? Neděje se to a je to chyba. Jedna věc je splňovat ta maastrichtská kritéria, čeho už zřejmě budeme schopni. Vstup do toho systému směnných kurzů. To je jedno z nich. Ano, to je samozřejmě jedno z nich, i ty ostatní, inflace, úrokové sazby a teď to čtvrté mi vypadlo, nevadí v každém případě. Co to bude pro obyvatele znamenat? Můžete jim skutečně zaručit, že tím nepoklesnou reálné mzdy? Naopak, tímto způsobem se stabilizují právě proto, že to dává tu pevnou oporu té konkrétní národní měně ve vztahu k těm okolí. Typický příklad v tomhle tom směru je Dánsko, které je v systému ERM 2 dlouhodobě. Oni mají prostě trvalou výjimku z přijetí eura, to znamená, že v tom režimu ERM 2 zůstávají časově neomezeně. Dánsko je země s jednou z nejnižších inflací v Evropské unii. Je to věc, která prakticky efektivně omezuje tu drahotu, kterou tady pozorujeme u nás, respektive by omezovala, kdybychom tedy ten krok tímhle směrem udělali. Pane Vondráčku, je to skutečně tak? Máme příklady z jiných zemí. Nevedlo to k tomu, že by se zhoršila životní úroveň? Víte, euro to je nástroj, který v různých zemích může fungovat různě. Možná i pro některé země může dávat smysl. Česká republika rozhodně není tou zemí, která by něco získala tím, že by se přijalo euro. A já řeknu 4 makroekonomické argumenty. Za prvé, země s podobnou ekonomikou jako my po přijetí eura začaly divergovat. To znamená, vzdalovali se s vývojem HDP vůči eurozóně. Předtím se přibližovali, pak se vzdalovali. Další, nemělo to pozitivní vliv na objem mezinárodního obchodu. Prostě jim to nepomohlo. To jsou všechno argumenty, které jsou vyvrácené ekonomii. Třetí věc je, že samozřejmě dneska se tady často zaměňuje vysoká inflace s přijetím eura. V Polsku mají menší inflaci než my, vývoj HDP tam je úplně jiný. To znamená, to není otázka měny, to je otázka zejména fiskální politiky, to, jak se rozhazují u nás peníze. To je ten důvod, proč tady je vysoká inflace. No a čtvrtá věc je, že státy po přijetí eura zásadně zvyšují své státní dluhy, protože si mohou půjčovat laciněji, tím pádem je to více láká si půjčovat. A to jsou prostě tvrdá data, 100% nezávislých ekonomů, ekonomy z České národní banky, ministerstva financí, VŠE, kteří přišli na kulatý stůl Senátu, který se pořádal k otázce přijetí eura, respektive zachování koruny, se shodlo, že euro přijímat nemáme. To znamená, já v tomto smyslu vůbec nevidím důvod, proč se tady s panem kolegou o tom bavíme, proč se tu třeba nebavíme o tom, že tu cestičku umeteme k používání Bitcoinu, tak jak jsme ji umetli k používání eura a dolaru. Proč teda tu měnovou konkurenci nechceme ještě rozšířit, ať si lidé sami vyberou, kterou měnou chtějí platit. Já jsem proto se bavit, jenom řeknu, určitě nejsem nedemokrat, nemyslím si, že se o tom nemáme bavit, ale je prostě politickou chybou ODS, že připustila tu diskuzi na úrovni vlády, když je v menšině. Já teď přidám argument prezidenta Svazu obchodu a cestovního ruchu Tomáše Prouzy. Podle něj by přijetí eura firmy ušetřily miliardy, neutrácely by totiž za převádění na koruny nebo z korun. Těch výhod je dlouhá řada, ale to, co je asi základní, je obrovské úspory pro české firmy. České firmy každý rok vyhazují miliardy korun za bankovní poplatky kvůli směnám, kvůli zajišťování se vůči pohybu kurzu. Ty miliardy by mohly investovat do vývoje, do pronikání na nové trhy, do vyšších mezd pro své zaměstnance. Místo toho je velmi neefektivně platí bankám. Pane Pexo, počítám, že s tímto vy souhlasíte. Velice, já si myslím, že to vyvrací ty argumenty, které tady kolega Vondráček přednášel na začátku, prostě český biznis to chce. Pane Vondráčku, není to i skvělý kšeft pro vlastně ten bankovnický sektor? Pan Prouza se asi baví jenom s těmi 20% podnikatelů, kteří si to přejí. 80% podnikatelů s tím problém nemá. To znamená, už jsem říkal, že problém. Je to zavedení toho eura nerozhodují lidé v referendu, bude to politické rozhodnutí, je to na vládě. To znamená, není demokratické naopak dneska tlačit na to, abychom euro přijali, když 82% občanů si to nepřeje.
prostě demokratické není, ale ty argumenty neplatí. Podnikatelé v praxi říkají, že to tak není. Od 1.1. mohou vést účetnictví a platit v daně v eurech, to znamená, nemusí to převádět. Je to na nich, pokud jsou to pouze exportéři do České republiky, žádné svoje produkty ani služby nevyváží, tak proč by měli mít problém s tím, že budou mít pouze účet v eurech? Nebudou nic převádět a transakční náklady odchází pryč. Ale i s těmi se dá vyrovnat. Podnikatelé to umí, tak nech mě dělat svoji práci. Pane Pekso, jsem říkal několikrát, je to politické rozhodnutí. Je tedy podle vás pouze ta ODS jediná, kdo to brzdí? Dá se to tak říct, ta ODS je prostě, nakolik já vidím vnitřní fungování té vlády, je prostě ODS překážku pro řešení velké části problémů, mimochodem právě tohohle toho. Takže asi kdyby tam byl někdo rozumnější, já vnímám, že i v rámci ODS jsou nějací lidé, kteří to nevidí tak černobíle, a kteří si vnímají výhody eura, ale kdyby se tihle ty lidé dostali, jak si řekněme, k možnosti zrealizovat svou vizi, tak by to bylo nepochybně lepší. Jak zásadní rozkol v koalici to je? Může to mít i nějaké větší následky? Tak to je asi to dobrá otázka, ale řekl jako bych spíše na ty členy těch koaličních stran, protože konec konců ten závazek v tom programovém prohlášení vlády je, to znamená, ministr financí by měl plnit. A pokud ministr financí neplní, tak si myslím, že je to odpovědnost všech těch, řekněme, zbývajících předsedů parlamentních stran, aby nějakým způsobem přesvědčili, jak tedy premiéra a předsedu ODS, tak tedy příslušného ministra financí, že splnit mají. V opačném případě tedy je třeba situaci nějak řešit důrazně. Pane Vondráčku, jste se pousmál, když byla řeč o tom, že by se mělo plnit to programové prohlášení, tak co vás v souvislosti s tím napadlo? A tak v tomto smyslu pan ministr financí zrovna v této otázce plní to, co slíbil. Skutečně nechal vytvořit tu analýzu, ta vznikla, podílela se na ní Česká národní banka, ministerstvo financí. Závěry té analýzy jsou jednoznačné, nedoporučuji vstupovat do RM2. To znamená, zrovna v této otázce bych mohl pana ministra Stanjuru pochválit, přestože třeba jeho kolega, pan Kupka, který tu seděl včera večer, tak už připouštěl, že by se euro postupně klidně přijímat mohlo. Já si myslím, že by to byla zásadní chyba. My jsme před rokem touto dobou odevzdali do Senátu naši petici, pod kterou máme přes 30 tisíc podpisů. Lidé chtějí zachovat českou korunu a svobodní za to budou vždycky bojovat. Předseda Svobodných Libor Vondráček a europoslanec za Piráty Mikuláš Peksa byli našimi hosty. Pánové, díky a přeju hezký den. Děkujeme za pozvání. Děkujeme za pozvání. Na zhruba 50 stanicích překročily hladiny řek první i druhý stupeň povodňové aktivity. Podíváme se za reportéry do terénu a taky na předpověď. Už za chvíli tady na CNN Prima News, tak zůstaňte s námi.